Jílové u Prahy leží přibližně 20 km jižně od hlavního města a od středověku bylo proslulé svou těžbou zlata. Krušným obdobím si město prošlo v první polovině 15. století. V roce 1422 město dobyli a vypálili husité, což na dlouhou dobu zdecimovalo jeho hospodářskou činnost. Možná i proto, aby se podobné tragédie už neopakovaly, městskou radnici zdobí malba svatého Floriána jakožto patrona proti požárům. Právě radniční budova, kterou je původně věžová tvrz ze 14. století, je dominantou Masarykova náměstí. Na jeho jižní straně se pak tyčí gotický kostel svatého Vojticha, jenž skrývá mimořádně cenné vybavení. Křídlový oltář z doby kolem 1500, jehož některé části jsou v Národní galerii, či cínovou křtitelnicí, která je pouze o několik desítek let mladší. Vydejme se ale zpět k radniční budově. Ta se může pochlubit vlastní šatlovou s dochovanými celami. Vězení bylo k radnici přistaveno v roce 1855 a jeho rekonstrukce byla dokončena v roce 1997. Muzeum v Jílovém u Prahy sídlí jen o kousek dál, v areálu bývalého domu mince, který vlastnil na krátkou dobu alchymista Edward Kelly. Návštěvníkům nabízí tři stálé expozice o historii těžby a zpracování zlata, o historii regionu a o trampingu a přírodě Dolního Posázaví. Muzeum mimo jiné i spravuje naučnou stezku Jílovské zlaté doly, která vede z centra města ke zlatonosným štolám. Než se vydáme mimo město, je dobré se na cestu posilnit. Milovníkům dobrého jídla nabízí svou kuchyni vyhlášená restaurace Florian, nacházející se ve starém měšťanském domě, který byl kdysi také majetkem Edwarda Kellyho. A teď se vydejme do podzemí. Z náměstí je to pěšky i s návštěvou rozhledny Pepř slabá hodinka. Naše kamera ale bude přeci jen o něco rychlejší. Prohlídka 4-kilometrového okruhu štoly Václav trvá 2,5 hodiny. V části je doprava zajištěna důlním vláčkem. Návštěvníci si mohou prohlédnout technické zázemí s expozicí vrtací techniky. Pro zdatnější se tu připravuje unikátní Via Ferrata, výstup s jištěním do největší dobývky. V okolí Jílového se zachovala řada štol a halt z druhé poloviny 18. století. Dvě z nich, štolu svatého Josefa a štolu svatého Antonína Paduánského, regionální muzeum zpřístupnilo veřejnosti. Kocourské údolí, ve kterém se zlatonosné štoly nacházejí, překlenuje Žampašský železniční viadukt, jenž je druhým největším kamenným železničním mostem ve střední Evropě. Tyčí se do výšky téměř 42 metrů a byl slavnostně otevřen 1. května 1900. Vede po něm trať legendárního posázavského Pacifiku, kterým na počátku 20. století přijížděli do Posázaví trampové. A ještě jednu zastávku doporučujeme. V řemeslné palírně Radlík ve stejnojmenné městské části. Kromě ochutnávky něčeho ostřejšího, nabízí i prohlídkový okruh seznamující s postupem kvašení a výroby ovocných destilátů. Palírna získala řadu ocenění u nás i ve světě. Pohledem na Kocourské údolí a výhledem z rozhledny Pepř se loučíme se zlatým městem Jílovým u Prahy, odkud mimo jiné pochází vytěžené zlato použité na výrobu svatováclavské koruny a s krásnou posázavskou krajinou, která město obklopuje.